očekáváme kvalitního soupeře. Samozřejmě první polská liga je kvalitní soutěž a myslím si, že to bude dobrý zápas. Těšíme se i na fanoušky, protože minule, jak jsme tam hráli, tak byla moc dobrá atmosféra. A to samé čekáme i tady od toho zápasu. Jo, určitě, já doufám, že bude stejná atmosféra jako minule. Minulý zápas tam byl i nějaké pyra a přišlo hodně fanoušků, takže doufám, že bude minimálně stejná atmosféra jako minule. Tak příprava je samozřejmě těžká, ale myslím si, že není nějak extra dlouhá, že ty tři týdny se dají nějak zvládnout. A my víme, že z toho budeme těžit potom v té sezóně, takže musíme to nějak zkousnout, tu přípravu, a dobře se připravit na tu sezónu.